pro vás by asi West Ham byl. Jak řekl Dan, museli bychom porazit West Ham, co se dá dělat. To je krásný divácký zážitek. Ještě zvládneme Kloppa. No, to je fakt, ale. To je vyřadit Liverpool. Doufám, že mě je ne Olympik teda. Nechtěl byste? Ne. Ty francouzský kluby jsou prostě takové. Byl vytažen Olympic Marseille. Teď bychom potřebovali tak 50 tisícový stadion. Karabach nechcem, ne? Co? Já bych Karabach docela bral, jo? Protože to jako, já buď teda postupovýho soupeře, anebo velkýho nebo soupeře. No tak do Říma bych zpátky nerad teda. To věřím. Jako fanouškovsky smrtící. Jako když vypadnout, tak s někým velkým. Jasně. A nebo Liverpool. A nebo Karabek Freiburg pro postup, jo. Hezký. Tak to bylo přesně. Dobrý. Máme super. To jste teda, pánové. Wow. Co se dá dělat? Wow. Roskram byl spravedlivý. To je pravda, to je.